Remarketing. My si vysvětlíme, co to remarketing je, řekneme si, co k remarketingu potřebujeme a ukážeme si, jakým způsobem nastavit remarketingové reklamní kampaně přímo ve správci reklam. Tak pojďme si říct, co to je remarketing. V první řadě bych vám chtěl říct, že remarketing je jedna z nejsilnějších zbraní online reklamy. Když se to naučíte dobře využívat, když se to naučíte nastavit a dobře si to nastavíte, tak to bude jenom ku prospěchu vašeho biznisu a vaše podnikání jenom poroste a vaše zisky se znásobí. Pojďme si tedy říct, co to je remarketing. Remarketing je metoda cílení reklamy, umožňující oslovit cílovou skupinu uživatelů, kteří již byli na webu na konkrétní stránce a neučinili požadovanou akci. Ta požadovaná akce může být buď odeslání poptávkové formuláře, nebo třeba v případě e-shopu to může být nákup v e-shopu. My si to vysvětlíme a ukážeme na mém webu a konkrétně na nabídce služeb vývoj Facebook aplikací pro firemní Facebook stránky a pojďme si to tedy rovnou vysvětlit. Uživatel je na mém webu, na konkrétní stránce na vývoji Facebook aplikací jsem se mohl dostat buď to z Facebooku, nebo se tady mohl dostat z vyhledávačů, jak Seznamu nebo Google a je na mém webu a z nějakého důvodu neodešle poptávku a odejde z mého webu. Já se tomuto uživateli ve chvíli, když se přihlásí na Facebook a pohybuje se na Facebooku, tak já se mu připomenu konkrétní reklamou, která už je jakoby upravená pro toho uživatele, protože vím, že on už u mě na webu byl. Takže já se uživateli připomenu a směřuji ho zpátky na svůj web, kde chci, aby odeslal poptávku. V podstatě toto má obrovskou výhodu v tom, že já vím, že ten uživatel už byl u mě na webu, z největší pravděpodobností chce využít služeb vývoje Facebook aplikací. A já můžu tohohle člověka, který to je v podstatě už hotový biznis, ten člověk se akorát rozhoduje, u koho to nějakým způsobem prostě vybere. A já se mu připomenu na tom Facebooku a pushuju to a tlačím to prostě k tomu biznisu a vracím ho k sobě na web, aby tam odeslal tu poptávku a já pak z toho udělám prostě ten biznis a vydělám peníze. Takže zjednodušeně takhle funguje remarketing a pojďme se teď podívat, co k tomu remarketingu potřebujeme.